Ahoj, já jsem Marta 30 a vítám vás u takového videa, jelikož teď potřebuju celkem peníze na nový počítač, protože oprava se moc nevyvedla a na nový teď nemám. Takže scháním peníze, mám i jeden počítač vyhlídnutý, ale potřeboval bych nějaký money sehnat, brigádu zatím žádnou nemám, takže nevím, jak vůbec sehnat ty peníze. Od příštího roku teda budeme makat ve skladech, ne ve škole, na už nějakou, takže budeme dostávat nějaký ty peníze, ale to bych zase byl hodně aktivní na YouTube a tak podobně. Tudíž jsem se rozhodl prodat PlayStation 2, teď si každý den je to stará konzole, ale já myslím, že to byla hodně dobrá konzole. Mám přesně tento typ, je to takový trošku větší, abych to vysvětlil, tady je vlastně prostor na CDčka, dvě memory karty, dva ovladače, USB konektory, myslím, že ještě nějaký, vypadá to jako můj konektor do mobilu. Zezadu se dávají ty kabely, napájení a tak. K tomu teda dávám tento modrý ovladač, plně funkční, jak takové vypadá na obrázku, jsou to normální obrázky z internetu. V ceně tady dávám i to tuhle výbel, tenhle set, opět obrázek není můj, je to nějaký z toho, z internetu, opět, protože teď se si neměl čím to vyfotit, takže přidávám opět tuhle sadu, volant, pedály a řadící páku, protože už mám i jiný volant, mám F430 Ferrari Force Feedback, takže je trošku lepší, a tady vlastně máte takový informace o tom, přidávám tomu 7 her, po případě, když najdu i tu osmou, což je Call of Duty 3, takže bych tomu dal Call of Duty 3. A to je asi všechno. Je to teda plně funkční, tady máte zobrazený hry, ale to si najdete na tenhle odkaz, který bude v popisu videa. Cena je orientační 4500, protože ta sada vlastně tady toho volantu, který má i konektor k počítači, je nová, dá se říct, takže je to v té ceně. Inzerát jsem založil právě dneska, takže ho máte tady na internetu. Případné otázky odpovím na Skypeu Diablo 2339, nebo tady je telefonní číslo, takže mi můžete zavolat a můžeme se domluvit. Osobní odběr teda v Ústeckém kraji, Most, Chomutov, Jirkov. No, takže tak. Já doufám, že se někdo najde. Já vím, že asi PlayStation někdo má už trojku a Xbox a tak podobně, ale byl bych rád, kdyby se někdo sehnal, poptejte se třeba někoho, nějakých známých. A tak no, protože potřebuji nový počítač, abych mohl natáčet videa, nejenom takovýhle informačky, anebo nějaký onlinovky a tak. Takže se poptejte, dejte mi vědět, tahle cena je opravdu jenom orientační, budu rád teda, když to prodám. To je asi všechno, inzerát bude v popisu videa a já vám děkuju za zhlédnutí a mějte se hezky, ahoj.